Dobrý den, po týdnu se s dalším komentářem pro FX3.cz hlásí Patrik Urban. Takže minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám. Vlastně jedinou měnou, kde si dokázal udržet malinko zisku, bylo na švýcarském franku a na sterlingu. I když teda tady ty týdenní svíčky prostě jsou naprosto malinký, navíc mají takový dlouhý stíny, takže rozhodně bych to nepovažoval jako pro dolar za bullish svíčku, spíš bych to považoval za bearish svíčku. Minulý týden jsme kromě inflace žádné významnější reporty neměli. Inflace byla velmi vysoká na 5,4%, což je stejné tempo jako minulý měsíc. Držíme se teda na nejvyšších hodnotách za posledních 13 let. Jádrová byla dle očekávání, i když teda trošku jako nižší než minulý měsíc. Zatím teda inflace nepadá, ale už ani neroste, takže není zrovna rozhodnuto, jestli teda přijde to snížení, které očekává Fed, anebo jestli prostě nepřijde. Tady stojí za povšimnutí to, že už moc neroste ten subkomponent těch ojetých aut, že to byl komponent, který prostě několik měsíců v řadě rostl úplně raketovým tempem a díky tomu, že ten index už neroste, tak do budoucna by to prostě mohlo snížit rychlost jako navyšování inflace, prostě tý celkový inflace. Měli jsme také velkou obchodní inflaci, která se sice pravda sleduje méně než prostě ta maloobchodní, ale ten růst byl prostě nějaký 7,8%, což je zase nejvyšší růst od roku 2010. Jo? Takže je vidět, že prostě ta inflace se musí skrz ten systém nějak dostat. Měli jsme několik členů Fedu, kteří byli více či méně bullish jako z hlediska omezování monetární politiky. Těch hlasů o dřívějším omezování toho obrovského objemu nakupovaných cenných papírů, tak těch je hodně a myslím si, že je rozhodně dobře, že prostě ve Fedu je patrná, řekněme, taková jako zdravá míra prostě rozlišnosti názorů, protože ještě před relativně krátkou dobou vždycky Fed působil prostě jednotně a teď ty jednotliví členové, ať už který teda mají jako hlasovací právo nebo nemají, tak prostě mají ty názory rozlišní, což je samozřejmě dobře. Ještě zmíním páteční spotřebitelskou důvěru na základě té Michiganské univerzity, která teda šokovala propadem na 11-leté minimum. Tohle není jeden z těch reportů, na který se prostě čeká, který se nějak pečlivě sledujou, ale jako když vidíte propad pod úroveň zaznamenanou v době jako největší covidové krize, tak prostě najednou člověk jako zpozorní, že a ptá se, jako co se přesně stalo a jestli se to bude opakovat i třeba příští měsíc. Že může to být jenom prostě, že jednoměsíční jako náhoda, ale to byl vlastně ten důvod, proč jsme v pátek viděli ten výprodej amerického dolaru, protože to byla zpráva, která byla opravdu jako hodně překvapující, to se prostě nečekalo. Nakonec už teda zmíním jenom volání Bílého domu po navýšení produkce ropy nebo těžby ropy. Jo, to má samozřejmě cíl jako snížit cenu, což by potom vedlo, že jako k poklesu inflace. OPEC bude prostě tyhle ty hlasy úplně ignorovat, to je jasný, ale prostě je to, že jo, je to politika. Spíš jako překvapilo vlastně, jak krátký to trvání mělo, protože hned po tom, co přišla ta zpráva, tak ropa jako vyprodala, to bylo ve středu a vlastně hned potom prostě zase jako pokračovala v růstu, ale dostala se jenom prostě kousek na vyšší hodnoty potom, že čtvrtek, pátek padá, jo, takže uvidíme, jak se to tady bude vyvíjet. Co se týče zpráv na tento týden, tak v pondělí je zápis z posledního zasedání Centrální banky Austrálie. V úterý jsou maloobchodní prodeje a hlavně má projev šéf Fedu Powell, což je vlastně jako první projev po těch zprávách, velmi dobrých zprávách z trhu práce. No a v noci potom ještě přijde na řadu rozhodování o sazbách na Novém Zélandu. Ve středu je inflace z Británie a z Kanady a taky zápis z posledního zasedání Fedu. V noci potom budou ještě zprávy z trhu práce v Austrálii, no a ve čtvrtek a v pátek prostě nic zásadního není. Do toho rozhodování o sazbách na Novém Zélandu, myslím si, že bychom mohli jít s dlouhou pozicí na novozélandském dolaru, protože očekávám, že prostě ty sazby nejenom, že je zvýší o těch 25 bodů, což se tak jako očekává, ale že zmíní i další jako navyšování v budoucnu i tento rok, takže je to všechno jako bullish očekávání, takže ta měna by měla posílit, ale tohle je zároveň i ten potenciální problém, protože vlastně když všichni očekávají, že se něco stane,
A potom se to třeba, jako, když se to nestane, že, tak potom ten výprodej je o to větší. Ale i když se to stane, tak někdy potom jako nedochází k tomu bullish pohybu, který se očekává. Nicméně i tak si myslím, že to za to riziko stojí. Naopak do těch australských zpráv z trhu práce, tak tam bych klidně šel s krátkou pozicí na australském dolaru. Viděli jsme, že zhoršení prostě minulé, teď kvůli tomu pokračujícímu lockdownu, tak bych si tipnul prostě na další zhoršení. Takže celkově mi stále vychází jako dobrá příležitost na tom měnovém páru, že australský dolar proti novozélandskému dolaru. To je sice něco, co tady prostě opakuju už několik týdnů, ale pořád se mi ta myšlenka líbí. Myslím si, že to prostě pořád je jako logický obchod. Zápis z posledního zasedání Fedu bude extra důležitý, protože jako účastníci na trhu budou prostě hledat nějaký detaily v diskuzi o tom, jako jak velký vývoj ta americká ekonomika zaznamenala na cestě prostě k plné zaměstnanosti a k nějakému jako rychlému růstu ekonomiky. A je to vlastně ten, že je to ten vývoj, který potom bude nebo rozhodne o tom, kdy přesně dojde k nějakému omezení té monetární politiky. Taky bychom se tam mohli dočíst, zdá se, jako dočkáme publikování nějakého plánu na omezování kvantitativního uvolňování nebo navyšování sazeb v Jackson Hole. Jo. Myslím si, že to vlastní navyšování sazeb, prostě tak to přijde až jo, na konci příštího roku, možná na začátku roku 2023, jako těžko říct, ale prostě snad se dozvíme, že debatovali o tom, kdy se dozvíme, že se něco stane. Asi tak. Nejdřív teda mrkneme na index amerického dolaru. Tady je vidět, že v pátek jsme zaznamenali docela velký výprodej, ale zatím bych tady moc nepanikařil. Ano, máme tady vlastně dvojitý strop. Já jsem teda doufal, že se dostaneme až na těch 93,40. To se evidentně nestalo, že zatím tady máme prostě ten dvojitý strop. Došlo k výprodeji, který nebyl zase až tak malej, ale zároveň jako technicky prostě tady, i kdyby jsme spadli zpátky na 92, tak jako pořád to vypadá prostě jako spíš na bullish pohyb. Jo. Takže zatím bych tady nepanikařil. Pakliže bychom prorazili po tyhle ty minima, tak by to nebyla dobrá známka, protože pakliže prorazíme tady pod, jo, to je nějakých prostě 91,70, tak potom by to značilo, že existuje jako možnost retracementu až prostě zpátky třeba na těch 90. Ale dokud se zastavíme, prostě pakliže se zastavíme nad 92, tak zatím se prostě na tom grafu jako nic nezměnilo. Takže je možný, že to je jenom prostě krátkodobější výprodej. A já celkově mám takový teďkon jako spíš neutrální pohled prakticky na všechno, ale kdybych si jako měl vybrat, tak pořád bych se klonil radši k tomu, jako k nakupování amerického dolaru při nějakým výprodeji. Jo, myslím si, že prostě ten Fed dřív nebo později začne publikovat něco, prostě nějaký bullish zprávy. Jo, teď se to spíš jako očekává, ale že jo, ještě je to jako do budoucna, ale prostě to budoucno se jako čím dál tím prostě blíží se to rapidně. A ať už se tak stane prostě v Jackson Hole, anebo až třeba prostě v polovině že září při tom dalším zasedání, tak prostě ta doba se blíží. Pak tady máme Bitcoin, který teda dostali jsme se až na těch 47 tisíc, jsme tady zase trošku vyprodali. Důležitý tady je, že máme prostě sérii že vyšších maximálních hodnot, vyšších minimálních hodnot. Dostali jsme se zpátky nad klouzavý průměr 200. Takže tady to vypadá. Technicky jsme prorazili nad tu zónu rezistance, takže se nám otevřela cesta zpátky někam prostě na 58 tisíc. Jestli se tak stane nebo nestane, těžko říct. Podle toho, jak si tu zónu nakreslíte, já ji mám nakreslenou přesně na těch 47 220. Pakliže máte třeba jiný obrok, a tohle je že Coinbase, tak může ta zóna být prostě o trošku níž nebo vejš, ale já bych teda ji pořád ještě považoval jako za platnou. Já bych nechtěl bych prostě na základě tohohle toho jednodenního pohybu říct, že ta zóna je proložená, už není platná. No, ale prostě pořád tady relativně dávají ty dlouhé pozice smysl kvůli tomu, že prostě nemáme tady žádný hluboký retracement, nemáme tady nižší minimum, prostě zatím se to vyvíjí jako klasický dobrý uptrend. Jo? Takže prostě zatím mi přijde, že dává smysl to držet.
Teď teda k měnám, na tom euru, tak tady docela dobře se nám podařilo, že ho trošku dát níž prostě tu zónu supportu. Krásně jsme se od ní odrazili a teď jsme se zase jakoby dostali zpátky do té hodnoty prostě mezi 10-20. Přijde mi to, že tenhle ten jednoduchý přístup, prostě když máte jako dobře nastavený, že jo, downtrend, máte tam prostě ty tři kluzový průměry mířej dolů, je mezi nima prostor, což udává, že prostě síla toho momentu je jako vysoká, tak prostě kdykoliv se dostaneme někam prostě kolem těch 20, tak to tam dává smysl prostě začít prodávat. Myslím si, že pro tento týden to pásmo je, řekněme, prostě 18,50 až zase těch 17,20. Díky tomu, že vlastně máme jenom ty zprávy z posledního zasedání Fedu, tak asi nám bude chybět nějaký impuls pro jako breakout prostě pod těch 17,20. Takže myslím si, že těch prostě 17,10, 20 až prostě 18,50, že to bude to pásmo pro tento týden. Na Sterlingu, tady se vlastně podívejte na týdenním grafu, jo, měli jsme, že jo, máme sice jako červenou svíčku, že jo, takže americký dolar posilnil, máme tady relativně dlouhý stín, ale pořád mi přijde, že prostě jak je ten stín dlouhý, že bychom tady jako mohli do té dlouhé pozice. Jo, takže pro tento týden já bych si tipnul takových prostě 37,80 až 39,50. Jo, nechtěl bych spekulovat na to, že prostě dojde k průrazu, ale mít jako menší bullish pohled jako z nižších hodnot, to by se dalo. Že jako nechtěl bych vstupovat jako do longu prostě na 39, že? To je nesmysl. Ale prostě kdyby tady došlo k nějakému prostě návratu zpátky někam sem, tak by se to možná dalo. Ten švýcarský frank, ten tady technicky to dopadlo jako velmi pěkně, že prostě že po průrazu nebo po odrazu z té zóny supportu jsme se dostali zase zpátky na zónu rezistance. Tohle je takový ten důvod, když máte nakreslený tyhle ty důležitější větší zóny supportu rezistance. Prostě a chcete mít aspoň kousek té pozice jako otevřený. Když prostě uzavřete třeba polovinu prostě po 100 bodech, tak aspoň kousek prostě mít otevřený, protože kdybychom se tam dostali, tak prostě najednou máte vlastně dvojnásobný zisk. Jo. Takže přišlo mi to docela solidní zase tady. Jakmile jsme prorazili pod to čtvrteční minimum, tak to značilo, jako, že ta šance na nějaký hlubší prostě retracement je docela vysoká. Takže já bych tady teď byl kompletně bez pozice, rozhodně bych nechtěl vstupovat do krátké pozice. Jestli třeba krátkou pozici máte prostě z těch 92-20, tak možná by se dal kousek prostě držet, ale tu bych to spíš radši uzavřel. Ale teď prostě jsme přesně tak, jo, nejsme přesně uprostřed, ale jsme prostě blízko prostředka, jo, takže tady short na 92,20 anebo long na 90,30. Jo? Tak nějak prostě nechtěl bych vstupovat někde takhle uprostřed. Jo? Přijde mi to jako zbytečný riziko. Takový podobně jakoby frustrující měnový pár je ten japonský jen, protože tady došlo k průrazu, že pod tu zónu supportu, potom zase prostě velká bullish svíčka a růst, došli jsme na vrchol té zóny rezistance a potom zase další pád, takže prostě tady evidentně ten trh jako neví, co dělat a bude to chtít jako opravdu výraznější průraz, který nám jako dá signál prostě k nějakému dalšímu trendu. Jo, takže tady můžeme se tady plácat mezi prostě 109 a 111 další tři měsíce, prostě kdo ví. Taky berte v potaz, že prostě v polovině srpna málo kdy dochází k průrazům. Že jo. Takový ty jako začátek nového trendu a prostě 3-4-5 měsíční trend, tak to většinou přichází prostě že jo, na konci září. Jo. Takže mám pocit, že šance na nějaký velký průraz tady je teďkon menší, i když samozřejmě může se tak stát, jo? Ale pakliže nedojde k nějaký zprávě, která by dala impuls k tomu průrazu, tak si myslím, že spíš budeme tady obchodovat prostě v tomhletom existujícím pásmu. Co se týče australského dolaru, konsolidujeme tady, zatím nevytváříme že nižší minimální hodnoty, což pro bearish pohled není ideální, protože myslím si, že australský dolar má jako šanci na pokračování toho downtrendu s tím, že vlastně jak tady konsolidujeme, tak pakliže nedojde k tomu průrazu jako během, já nevím, prostě během 2 týdnů, tak se nám jakoby zvýší šance, že bychom mohli prorazit nahoru a jít třeba zpátky otestovat těch 75-80. Ale prozatím
Já bych to zatím nekomplikoval. Očekáváme špatné zprávy z toho trhu práce a pakliže by se tady prostě rozjel další downtrend, tak vlastně máte další prostě poměrně dobrý potenciál k pádu, jo? Protože my tady konsolidujeme prostě, já nevím, prostě 2 týdny, no, 3 týdny a pakliže bychom vstoupili do krátké pozice před těma zprávama a ty zprávy opravdu budou špatný a ten trh se zase rozjede, tak prostě tady je další potenciál, prostě 350 bodů. Jo? Takže to za to riziko stojí, jo? Protože když do toho vstoupíte a máte prostě že stop loss, prostě 50 bodů, tak ten potenciál je obrovský. Samozřejmě může se stát, že prostě uvidíme jako malej pohyb prostě o 100 bodů níž a pak to tam zase bude konsolidovat, ale tím, že tady konsolidujeme už tak dlouho, tak se ten trh jakoby připravuje na šanci, nebo připravuje se na další průraz a pak, když ten průraz přijde dolů, což je prostě ve směru toho krátkodobého trendu, takže to je preferovaný, tak si myslím, že to za to riziko prostě stojí. Pak tady teda máme ten novozélandský dolar, který zatím odolává docela slušně. Já bych tady prostě nechtěl mít ani long, ani short, protože jsme přesně uprostřed prostě té zóny 71.30 až 69.40. Jo, a tady, myslím, že jsem to říkal přesně tak i minulý týden. Jo, prostě vstoupíte tady, můžeme jít o prostě 70 bodů úplně stejně snadno nahoru jako dolů. Jo, takže tady prostě 69.30 long, fine. 71.30 short, fine. Ale takhle uprostřed, prostě mě to neláká. No. Ten kanadský dolar tady taky konsolidujeme v relativně úzkém pásmu. Zatím na tom denním grafu se nám nic moc nezměnilo, protože pořád máme vyšší minimální hodnoty. Ale prostě ty maximální hodnoty už jsou tady, jako tohleto maximum je pod tímhletím maximem. A jestli si vzpomínáte, jak jsme tady měli prostě tuhletu bearish svíčku, jo, tak to je poměrně pěkně vypadající bearish svíčka a zatím teda ten signál už byl daný, takže prostě ten signál do shortu už je dán a zatím takový logický místo, že jo, pro stop loss je prostě někde tady, jo, tady 63.30 řekněme. A zatím teda to jakoby drží, ale to je prostě jo, týdenní graf. Takže vy máte signál na týdenním grafu short, ale na denním grafu je to pořád long, i když první vada na kráse toho longu je, že tohleto maximum je pod tímhletím maximem. Jo, takže už to řekněme nevypadá tak jako tak fantasticky, ale já bych i tady, já mám spíš takový jakoby neutrální pohled na to, jo, protože teďkon vlastně jediná měna, která prostě jediná měna, která se mi líbí, je novozélandský dolar, protože navyšují sazby. A jinak prostě se mi líbí americký dolar, protože se mluví o tom, že se bude omezovat ta monetární politika. Takže jinak z těch ostatních měn jako nic moc. Jo. Asi vás nepřekvapí, že zase zopakuju, že bych radši držel sterling nebo euro, což značí, že prostě radši bych měl krátkou pozici na euro proti sterlingu. My jsme tady že prorazili pod tohleto předcházející minimum. Jo, ten průraz sice byl malinký a sice jsme se tam jakoby neudrželi, ale prostě prorazili jsme, takže já bych to tady prostě neměnil a prostě pro mě tohleto jsou krátké pozice. No. Nechci to tady komplikovat. Co se týče akcí, tak jak americké akcie, tak evropské akcie, s tím, že teda ty evropské teďkon vypadají trošku líp, bych řekl. Mě na těch amerických akcích prostě teďkon ale začíná jako vadit to, jak dlouho už jsme neměli retracement. Jo, tady si všimněte, že prostě jak přicházejí vždycky ty vlny. Jo, takže z hlediska nějakého prostě z hlediska snahy se svést na tom uptrendu, tak dá se to samozřejmě koupit, ale já bych teda velmi výrazně radši počkal na prostě další retracement. Jo. Až se zase prostě vrátíme takhle někam, tak fajn, tam se to prostě koupí. Ale tady jako kupovat historický maxima, tak prostě to se mi moc nechce. Asi bych to nechtěl prodat, protože prostě jak je ten trh rozjetej, tak jako kdo ví, kam se můžeme dostat. Jo, ale prostě do... Myslím, že jsem minule ještě říkal, že by se to dalo zase jako koupit a svést se na tom uptrendu. A prostě teďkon už mi přijde, že jsme zase moc daleko. No, že prostě zase by to chtělo aspoň prostě tu dvoudenní nebo 2%, 3% jako retracement. Co jsem někde čet, že prostě 5% retracement už nepřišel nějak jako výrazně déle, než je nějaký statistický průměr. Jo? Takže prostě mít tady, mít 5% retracement je takový minimum,
na to, abych prostě přemýšlel o dlouhý pozici. Na těch, na těch německých akcích tady je spíš jako bullish signál toho, že po týhle poměrně dlouhý konsolidaci jsme tady prostě prorazili a otevřela se nám cesta vlastně kdo ví kam. Jo, tady vlastně jsme měli ty klouzavý průměry tak jakoby horizontálně, teď se nám rozevřely, jsou správně seřazený, takže tady myslím si, že to vypadá dobře, ale prostě zase, že až přijde ten výprodej na amerických akcích, tak ono to stáhne dolů všechny ty světové akcie. Jo, takže proto se mi nechce do toho longu tady. Ale až přijde nějaký prostě retracement, aby to byly aspoň prostě blbý 2%. Jo, jak člověk má prostě ty nároky, čím dá tím menší a menší. Prostě aspoň 2% retracement, nežli další vstup. A teďkon zlato je hodně, hodně zajímavý, protože teda nám to tady jako velmi pěkně vyšlo, že ten pád prostě k té zóně supportu na 1680, tak to dopadlo dokonale. A na tomhletom grafu, na denním grafu, pořád tady máme, že jo, nižší maximální hodnoty, byť tady máme jakoby retracement, my tady máme pád a jako smazání těch ztrát, tak pořád jsme uvnitř těch klouzavých průměrů a všechno to tady míří dolů. Ale mně se docela líbí týdenní graf, protože tato svíčka, tak to teda není, ta nevypadá špatně. Takže přijde mi, že kdyby přišel pád na 1754, takže by se to tam dalo koupit jakoby ze střednědobýho hlediska. Protože pakliže tohleto považujeme, že za bullish pin, a jako je to bullish pin, tak vlastně my jsme uzavřeli nejenom uvnitř té předcházející svíčky, ale uzavřeli jsme uvnitř toho, nebo nad tou zónou supportu. Takže ta zóna supportu 1755 teďko, tak ta by mohla fungovat jako minimum té pravý svíčky. Jo. Takže teda necháme se překvapit, ale tahle ta svíčka nevypadá špatně a vlastně poprvé po relativně dlouhé době na tom zlatu je něco, co mi říká, že bychom prostě mohli jít nahoru. To se mi docela líbí. Pak tady máme, jo, já se podíváme se na obilí, protože na to se většinou nekoukáme a já aspoň se potom prostě můžu zbavit toho grafu a podívat se na ropu. Já jsem tady chtěl ukázat prostě to obilí kvůli tomu, že jsme se dostali po tomhletom poměrně velmi rychlým růstu, skoro až jako raketovým růstu, dostali jsme se na předcházející maxima a já jsem chtěl jako ukázat, jak je nebezpečný se koukat na krátký horizont, jo? Protože tady, když vidíte takovýhle graf, tak asi hodně z vás si řekne, tady je to prostě short, jo? Protože prostě vrátili jsme se na denním grafu na předcházející maximum, jo? Tady vlevo prostě není nic a dá se to shortovat a čekat prostě třeba nějakých prostě 7. Jo? No jo, jenomže prostě když si takhle ještě jako odzumujete, tak to vypadá, že tady prostě můžeme spadnout třeba na 6. No jo, jenomže když si přepnete na týdenní graf a teď se najednou podíváte, že prostě tady jsme byli na nějakých 13. Jo, je to sice jako mnoho let, ale i třeba ty předcházející maxima, jo, prostě ono to je ještě daleko. Jako procentuálně, to je ještě daleko. Takže opravdu bacha na to, prostě ty futures, oni se hybou jinak. A většinou na futures, když máte nějaký rozjetý trend, tak prostě ten trend jako jede dlouho a prostě ten potenciál tady pořád ještě existuje. Takže já bych tady velmi opatrně, jo, já bych spíš považoval ten průraz nad ty předcházející maxima, já bych to spíš považoval jako za bullish signál, ne za bearish signál a nějaký retracement. Stát se může cokoliv, ale myslím si, jak je ten trh takhle rozjetej. Tak i kdyby jsme tady měli prostě nějaký retracement, takže by se to zase jako, že by se to spíš dalo koupit, než se to tady snažit nějak prodat. Jo. Takže bacha na to, prostě na to obilí, že moc často nekoukáme, ale on je to takový jako pěkný graf, jo, protože jsme prostě jako jsme na tom, na tom předcházejícím maximu a tady by se dalo spekulovat na jako dvojitej strop, ale já bych rozhodně do toho nešel, to jako bez debat. Takže můžeme se zbavit obilí, teď se podíváme na ropu. Na té ropě je zajímavý to, že tady jsme měli to volání po vyšší těžbě, no a trh smazal ty ztráty, ale od té doby padá. A když se podívám, že prostě máme, že jo, nižší maximální hodnoty, ty tři klouzavý průměry mířej dolů, jsou správně seřazený, je mezi nima i trochu jako prostoru mezi těm 10 a 20. Jo? Takže už to tady ukazuje, že to momentum není silný. A
Já bych řekl, že prostě tady, kdyby třeba došlo prostě k návratu na prostě takovouhle nějakou zónu rezistance, že by se to tam skoro dalo prodat. Jo. Tady se nám vytváří takový nějaký dlouhořící trojuhelník, takový nějaký podivný. Jo, já bych dokonce tuhletu zónu, tak já bych jí dal sem, protože si myslím, že tady to bude výrazně jako silnější ta zóna supportu, ale zatím prostě že ten uptrend je pravděpodobně, že u konce, nebo je velmi, velmi unavený, tak to je z toho grafu zřejmý, ale kdyby jsme prorazili pod tyhle ty minima, tak to bychom se potom opravdu mohli dostat prostě zpátky na 55 velmi snadno. Takže tohle je graf, který prostě mě teďkon jako baví sledovat. Pak máme euro proti australskému dolaru, já bych tady to teďkon neobchodoval. Jo, ještě jsem chtěl zmínit na tom zlatě, to jsem taky zapomněl. Když se podíváte, já tady mám totiž o 100 a 200. A když si to, přátelé, přehodíte na 50, tak uvidíme co? Uvidíme překřížení, jo, to je takový ten death cross, jako to smrtící překřížení. A to je relativně dobrý technický signál. Myslím si, že teda to funguje jako na všem, ale myslím si, že na těch měnách je to takový lepší. Problém je, že občas teda přijde jakoby pozdě, jo, že přijde potom pádu, protože vlastně ten pád způsobil to rychlý překřížení. Ale je to prostě technický důležitý signál. Takže mějte to na paměti. Já tam frknu zpátky 100 a 200, protože mi přijdou logičtější pro jako trendový obchodování. Sterling proti japonskému jenu, tady jsme měli, že tu bullish svíčku před pár týdnama, krásně prostě měli jsme signál, měli jsme tady potenciál trochu profitu, trh se vrátil zpátky teďkon prostě blízko nuly. Myslím si, že to pořád nevypadá špatně. No. Měli jsme tady prostě pád, ale zatím bych to jako neměnil. Dokonce, když se podíval na tenhle ten graf, tak bych spíš řekl, že prostě dokud zůstaneme nad tímhletím minimem, tak to nevypadá to špatně. Takže zatím žádný změny. Euro proti švýcarskému franku, mi se to docela líbilo, že já jsem jako očekával, že se podíváme prostě až třeba k těm 0,860, tam jsme se nedostali, zastavili jsme se nějakých 0,837 nebo kolik to bylo, ale prostě zatím docela dobrý, že ono zase je to těma krosama, ale jestli teda máte long někde prostě tady odsud, docela bych se ho zbavil, kdyby jsme tam propadli znova, tak si myslím, že by se to dalo koupit znova. No a australský dolar, novozélandský dolar, já bych to tady prostě nekomplikoval, stát se může cokoliv, můžete vidět, jako vidíte, že třeba tady, jo, prostě měli jsme velký pád a potom stejně rychlej růst, jo, takže takovýhle věci se prostě můžou stát, ale myslím si, že na tomto měnovém páru je ten rozdíl jako fundamentů úplně nejmarkantnější a já bych prostě tady klidně držel prostě ty krátké pozice. Jo. Tady jako můžeme se klidně dostat třeba zpátky na 0,6, ale myslím si, že i kdyby došlo, třeba představme si situaci, že překvapějí ty australské zprávy z trhu práce a že novozelandská centrální banka třeba nebude tak bullish, jak se očekává. Tak fajn, dostaneme se zpátky na 0,6, ale prostě když se dostaneme na 0,6, tak jako co potom? Ta situace se prostě nezmění. Takže spíš by mi to přišlo jako využití prostě vyšší ceny k tomu odevřít další short. No. Jinak prostě potenciál propad tady pořád je. Mně se to prostě pořád líbí a dokud se nezmění ty fundamenty. Teď vypadají dobře jak fundamenty, tak technický přístup. A dokud se nezmění ty fundamenty, tak bych to prostě neměnil a krátká pozice na australském dolaru tady vypadá dobře. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a budu se těšit příští týden. Mějte se hezky, naschle.